Já vás moc zdravím u dnešního videa. Dneska teda navážu na tu moji večerní rutinu. Jsem strašně ráda, že se vám to video líbilo a že jste z něho měli taky takový fajn pocit jako já. No a dneska opět autenticky. Zase jsem si chtěla počkat na ten čas, takže je ráno. Není to teda, že bych rovnou vstala, ale je ráno. Takže to točím přesně tak, jak by to normálně probíhalo. Já teda, když se s někým bavím, že já jsem vám vlastně řekla jsem, co budu točit moji ranní rutinu v péči o pleť, já jsem rovnou naběhla do toho videa. Já když se s někým bavím, ať už jako naživo nebo na Instagramu o tom, jak prostě to udělat, aby člověk měl čas na to se upravit ráno a prostě cítit se dobře, tak já to vždycky říkám, že prostě stačí fakt jako těch 15 minut, a to myslím i včetně nějakého jednoduchého líčení, a stačí to. A prostě buď vám s tím pomůže partner, pokud to nechápe, tak mu třeba vysvětlíte, že je to něco, co byste chtěli začít dělat, mít těch 15 minut ráno pro sebe. A potom člověk dokáže jet celý den. Já jsem včera si udělala i takový jemný líčení vlastně bez řasenky, že jsem šla ráno nebo ráno na úřady, kolem oběda jsme měli plavání, pak jsem šla ještě ven na oběd a takhle, takže jde to, stačí prostě ta chvilička, člověk je pak na celý den ready, neznamená to, že když se nalíčíte, takže se v průběhu dne musíte nějak potom upravovat, protože já teda make-up si nedávám právě z toho důvodu, že furt se někde otírám, když si hrajem s Andreáskem a tak. To byl docela dlouhý úvod. Každopádně vrátíme se zpátky k tomu ránu. Moje ráno je ve znamení teda maximální péče za minimum času, kdybych to takhle řekla. Co teda určitě každý ráno dělám, tak je, že si čistím pleť. Je to úplně stejný krok jako při té večerní péči. Foamy a silikonová houbička. Takže navlhčím obličej, potom udělám takhle tu jemnou pěnu a zase vyčistím. Já teda, to jsem vám ukazovala, že večer čistím tu pleť dvakrát, ráno jenom jednou, a ne vždycky s tou houbičkou. Asi i jakoby jak cítím, že je to potřeba. Jsem si měla vlasy, tak mi to zrovna jako všude lítá. A hrozně mě potěšilo, že už mi od vás chodili zprávy, že jste právě pořídili třeba tuhle houbičku v DM-ku nebo ten lak na nechty, ještě co jsem někdy ukazovala od Essence, a bylo to vtipný, že to vypadalo úplně jak můj nákupní košík, ještě tu masku s vitaminem C, tak jsem se smála a jsem ráda, že vás to inspiruje třeba právě si pořídit něco, co vám bude na pleť příjemný. Tady tohle spláchnu vodou. Osuším, já teda na pleť mám vždycky zvlášť malý ručníček, teď se to neděje, teď jsem tady sáhla po velkým, protože dneska zrovna budu prát a tak, a ráno jsem tady ten malý ručníček brala už do šatny, kde je pračka, takže úplně v ideálním případě mít ručníček, který máte prostě zvlášť jenom na pleť. Teď se teda přesuneme k dalšímu bodu. A to je nějaká ta jako jemná forma masáže. Já tomu úplně nemůžu říkat masáž, protože použiju jenom ten roller. Ale večer jste viděli teda, že si dělám nějakou masáž, ať už masážním kamenem nebo rukama, baňkou. Ale ráno na to prostě není čas, takže udělám jenom takovou rychlovku. Tady tohle je levandulová voda v růžové lahvičce, je to od Purity Vision. A potom tady roller, tím, že já ho mám položený vlastně na kachličkách, tak je krásně chladí, je to příjemný. No a vlastně ráno mě jde hlavně tady o tuhle oblast kolem očí, aby zmizely případně nějaký otoky, takže takhle si to fakt jako rychlovka, nedělám to nikdy na sucho. Ono vám to asi jako neuškodí, ale rozhodně je to příjemnější, když máte ať už jako obyčejnou vodu, nebo samozřejmě jako v lepším případě tu květinovou. A takhle já prostě si lehce popojíždím po tom obličeji. Ten roller je super i na zapracovávání séra, ale mně to není tak příjemný. Já to fakt vyloženě mám ráda s tou vodou, takže sérum přichází na řadu až teď. Mám tady teda tohle od Lavery z jejich zpevňující řady. Takovýhle množství. A nanáším to ještě na tu vlhkou pleť zase, je to jakoby o tom i na krk. Je to o tom, na co já jsem zvyklá. Přijde mi, že se to prostě líp nanese, rozetře a tak.
A potom nanesu denní krém. Já teda střídám tenhle ze zpevňující řady. A potom taky laveráckej, je to taková gelová konzistence. Víte co, já si dám dneska tenhle, protože ještě v ideálním případě, když nezapomenu, tak si dám 30 ochranný krém, opalovací ochranný krém. Ukážu vám teda konzistenci tady tohodle, je to fakt takovej gelík a vlastně tady tenhle druhý krém je takový hutnější. Takže dám si teda gelík a... A potom teda ten krém, ten má zase úplně jinou konzistenci. No a poslední krok je něco pod oči a to mám teďka nově. Z DMK tady z týhle jejich hydrořady, je to od Alverde. Viděla jsem to u Péti Elblový, jmenuji se Péťa. A chválila si celou tu jejich řadu, oni tam mají ještě, myslím si, že nějaký sérum, masku, já jsem si ještě koupila sérum na nechty, to jsem ještě nevyzkoušela, tak se na to těším. No a je to taky takhle s tou chladící kuličkou a to si vlastně nanesu pod oči místo očního krému. Nedělá to žádný povlak, to je asi docela důležitý říct, protože často vlastně oční krémy, aby vypnuly tu pleť, tak zanechávají takový nepříjemný povlak. Dokonce jsem i zažila, že se třeba ten krém lehce drolil, což rozhodně jako nechcete. Není to vůbec příjemný ani samo o sobě, ani pro nějaký další líčení, pro další krok. Zase zmíním, že kdybych měla nějaký pupínek zrovna aktivní, tak na něj nanesu tady tenhle SOS korektor, se to jmenuje. Je to takovej, jako není to korektor, že by vám to zakrylo pupínek, ale je to takovej olejček. Hrozně mi to pomáhá. No, a já jsem si říkala, že vlastně tady do tohohle videa zahrneme rovnou i to líčení, abych vám ukázala, že fakt to může být rychlý a stejně jako je to součást toho rána. A já se tady teď budu trošku stydět, protože to mám asi dost zaprasený ty produkty. Ale věc, kterou používám vlastně jako jedinou, nepoužívám make-up a používám jako jedinou, tak je tady ten jako jedinou, co jsem to chtěla říct, jako na pleť prostě, tak je to tady tenhle korektor s Q10 od Lavery. Jo, říkám, já se omlouvám za to, jak to vypadá, že jako lehce jetý. Je to teda tekutý korektor, což za mě je fakt jako skvělý, když si ho člověk chce dávat kolem očí nebo pod oči, protože ty tuhý zbytečně vlastně tu oblast kolem očí vysušujou. Vidíte, že takhle to nanáším jako tady do těch koutků, kde má tendenci vlastně být to takový zamodralý a potom jemně pod oči a občas i takhle trošinku na víčka. No a tady tenhle rozhodně nevysouší a tím, že je tam ta Q10, tak je to vhodný právě pro oční okolí. A to je všechno, kam já ten korektor dávám. Přijde mi, že to krásně ten obličej rozzáří, ale korektor je i příjemně krycí, takže pokud byste měli nějakou nedokonalost, tak určitě ho můžete použít i na to, není to rozhodně jenom něco na rozjasnění. Potom obočí. Já teda obočí mám nabarvený, podle mě tak 4-5 dnů, co jsem si ho barvila, takže nějaký tam je. Ale i tak si ho jako lehce zvýrazním, mám na to takovejhle zkosený kartáček, kartáček, štěteček. Ten vám už neřeknu, jako kde jsem ho koupila, protože jsem si ho kupovala ve Švýcarsku v nějaký drogerii, jo, ale prostě není to nic, co byste nesehnali. A potom tady mám Lavera, takhle ten single stín a je to odstín 09. Jo, je to takováhle hezká hnědá, žádný třpitky tam nejsou, je to matný, takže takhle naberu, já se budu koukat tady do zrcadla za vás, ale myslím, že to hezky uvidíte. A vlastně jenom takhle to obočí zvýrazním ze spoda, tady lehce protáhnu ten předek. Za mě je fakt úplně nejlepší si ho barvit, protože potom stačí pár tahů a je to hotový. Jo, je to jenom takový zvýrazněný, ale vlastně ten
ten základ tam máte a prostě nestrávíte s tím ráno 10 minut. Takže, kdyby vás zajímalo třeba video o tom, já nemůžu říct, jako jak si udržuju obočí, protože málo kdy tam zasahuju nějak pinzetou, ale o tom, jak si ho barvím, tak vám to moc ráda ukážu, protože si myslím, že jsem jako po několika letech našla fakt sukrovou barvu, já už jsem ji teda ukazovala i na Instagramu, je to barva z Rossmanu, ale je skvělá, je to krásný přirozený odstín, takže kdyby vás to zajímalo, tak můžu zpracovat. A další věc, kterou použiju, tak je laverácká řasenka na obočí, nebo teda stylingový gel, řasenka na obočí, tomu myslím říkáme všichni, a mají teda průhlednou, anebo takhle tu hnědou verzi, co mám já, a tím vlastně to obočí jenom takhle vyčešu nahoru. A ono teda nejenom, že to přidá barvu, o což mě jako teda úplně nejde, když jsem si vlastně to obočí dokreslila tím stínem, ale jde hlavně o to, že vám to zafixuje ten tvar a vlastně ty chloupky to jakoby tak vytáhne nahoru. Tak, good. A teď přijdeme, no ještě ne vlastně, ještě použiju kletičky na řasy. Od značky Sally Hansen z DMK za mě jedny z nejlepších kletiček. Pardon, já vám schválně ukážu před a po. A protože není to jenom o tom, jakou řasenku člověk použije, ale je to teda i o tom, jestli si řasy natočí, pokud je má rovný, protože je to jako mega rozdíl. Já se omlouvám, jestli to teďka někoho děsí, že takhle s tím mluvím, ale je to teda mega rozdíl. Samozřejmě, určitě mi přijdou komentáře typu, že to ničí řasy. Jako, určitě to není, je lepší si řasy netočit, bych řekla, ale já jsem vám chtěla ukázat ten rozdíl, tak já to ještě dotočím tady. Já ty kleštičky fakt používám jako od svých 14-15 let a nemám pocit, že bych řasy měla jako nějaký polámaný nebo krátký. Takže pokud jako máte řasy, které nejsou úplně pevný, tak upřímně nevím, co vám to s nima udělá. Koukejte. tady je ten rozdíl, takhle vidět. To byl krásný záběr. Tak, teď natočím ještě ty druhý. No, takže za mě to je jako určitě něco, bez čeho se neobejdu při líčení. A vlastně, když je třeba den, že si řasenku nedávám, to bylo třeba včera právě kvůli tomu plavání, tak prostě si ty řasy jenom natočím. A samozřejmě, že když je namočíte, tak se vám narovnaj. Ale já jsem si zrovna včera nějak extra obličej nenamočila. Ale je to jako skvělý, nebo prostě když se člověk zrovna nechce nějak ten den malovat a prostě chce si udělat jenom obočí a natočit řasy, tak to úplně stačí. Když je máte třeba tmavý, tak to prostě fakt stačí bez té řasenky. Tak, řasy jsou natočený. Teď přejdu na paletku a svůj prst, protože jsem ztratila štěteček a ještě jsem nebyla schopná si jako koupit tenhle novej, takže jdeme na prstové líčení očí. Takže světlej stín si dám takhle pod obočí, pod druhý, potom do koutku, do druhýho, tohle je fakt rychlovka, já jsem vám to říkala, potom smíchám tady takovýhle dva narůžovělý stíny, udělám si tady takovou linku. Ježíš, to je make-up tutoriál, no má za všechny prachy. A kdyby to bylo se štětečkem, tak je to trošku víc fancy, že jo? Ale prostě ještě jsem nějak, no neměla prostor, měla jsem prostor, ale zapomněla jsem. Pak si vezmu ještě trošku tady tmavší a dám to úplně do toho okraje a už to bude. Tada, stíny jsou hotový a teď už jenom řasenka. Řasenka je od značky Oriflame, je to The One. Je to řasenka zase z edice toho, co používám už od svých 14-15 let. S žádnou jinou jsem se nikdy tak dobře nenalíčila jako s touhle. Má právě takovýhle kartáček, já se líčím vždycky tou krátkou stranu. A jako je to fakt něco, co na co nedám dopustit, no. Takže teď ještě takhle. Řasy. Za mě teda takovej tip, jestli si točíte řasy, tak si je pak při nanášení řasenky nekartáčujte úplně od těch kořínků, protože by se vám mohly zpátky narovnat, ale snažte se jakoby líčit jenom tu horní polovinu řas. A měly by vám zůstat právě krásně
natočený nahoru. Tak, jedno oko hotový, druhý. No, byly časy, kdy jsem se s tím líčením, jak to říct slušně, zabývala déle, kdy jsem mu věnovala jako víc času, ale člověk se to naučí i v časovém presu. Tak, tady už to bude hotový. Tak jo, já mám hotovo. Přehazovačku dáme doprava. No a to by bylo všechno, já se s váma takhle rozloučím. Nevím, kolik mi to teda zabralo času ještě s tím mluvením a tak, ale je to fakt rychlovka. Věřím, že když si člověk zajde takovou rutinu, tak potom mu bude líp. Během toho dne, opět opakuju, není to každýho priorita, já vím, ale pokud je to vaše priorita, tak si na to udělejte čas, postarejte se o sebe a uvidíte, že se budete cítit ve svém těle zase o něco líp. Tak já vám moc děkuju za slednutí, doufám, že se vám tady tohle video líbilo. A klidně nechte v komentářích tip na to, co byste ještě chtěli vidět dalšího. Hodně se mě ptáte na vlasy. Tam zatím si úplně nejsem jistá, jestli můžu radit, protože zase zkouším nějakou další vlasovou péči, kterou mám doporučenou od mojí paní kadeřnice, takže tam ještě potřebuji trošku víc času, abych dokázala říct, jestli jako OK nebo ne. Ale budu ráda za další tipy. No a já se na vás budu těšit zase příště.